Dobrý den všem youtuberům a youtuberkám přeje Trixen. Po více než 2 dlouhých měsících čekání jsem se rozhodl, že se vrátím na scénu. A to kvůli vám, divákům. Protože vás už je více jak 1000. Přesně 1036. Můžete vidět. Je to číslo, který jsem si nikdo ze všech youtuberů, kteří začínali, nikdy nemohli představovat, protože kdybych to tady představil, tak 1000, to už je strašně moc lidí, prostě obrovská horda. Nebo tady asi ne, tady v mém pokoji by to asi nešlo, těch 1000 lidí. Ale někde na otevřeném prostranství prostě 1000 lidí, to je fakt úplně zástup lidí. A všichni ty lidi mě podporujou. A kvůli tomu jsem se rozhodl, že se prostě vrátím na scénu, protože asi tak před 2 měsícema, když vyšlo to poslední video, jsem si řekl, že splnil jsem svůj úkol, nahrál jsem pár dobrých videí, poznal jsem díky tomu nový lidi, něco jsem dal tomu YouTube, třeba jak tady dávám ten návod na ty granáty na ňuku a tak. A říkám si, že už to skončím a prostě budu hrát s těma fanouškama a prostě dělat to, co mě baví. Že teď, když jsem viděl, že už je vás prostě více jak 1000, což je nový milník, předtím to bylo 500 a teď 1000, tak se kvůli tomu vrátím. A rozjedu to hned tak, že bude několik nových změn. A ta první změna bude taková, že už to nebude pozdrav dobrý den všem youtuberům a youtuberkám přeje Trixen, protože pár lidí, asi víte, o kom mluvím, se kvůli tomu naštvalo, říkalo, že tvoje videa stojí za tohle a tohle, protože vy nejste žádný youtubeři, nebo možná jste, nevím, jestli tady někdo natáčí, ale přece jenom jste diváci, takže bude to takovej víc obyčejný pozdrav, přece jenom tady tím už vás provázím od prvního videa. Jsem se na to právě připravoval, abych úplně od začátku říkal ten samý pozdrav. A nakonec to teda bude dobrý den všem divákům a diváčkám přeje Trixen. Pravděpodobně, že to zkusím nějak upravit, spekulovat o tom, ale asi tak. A pak hned další změna. Začnu hned z ostra, budu natáčet. Jo, to bych se vás chtěl zeptat, jestli chcete, abych natáčel víc to CS a TF, protože mám takovou tu specializaci, anebo jestli chcete, abych natáčel jiný hry, třeba je tu Magica, nebo něco jiného, třeba i z Warbandu, klidně můžu asi něco natočit, jestli vás to bavilo. Ale to je čistě na vás, protože dělám to pro vás, takže co vás bude bavit, to budu točit, takže uvidím, kde bude tak nejvíc lajků a podle toho se budu držet. A taky už tady zamýšlím nad nějakým tím giveawayem, nebo bys to řekl, prostě giveaway, takhle. Tam to už je taková slovní říčka. Ale zamýšlím nad tím, protože vás chci odměnit za tu podporu, jakou mi dáváte, za kterou vám chci upřímně úplně všem nejvíc poděkovat, jak to jde. A nebude to hned, budu se snažit nazbírat co nejvíc věcí, tím jsem se tak ptal těch lidí, těch fanoušků a vás, víceméně nevím, jestli tady je někdo, k komu přímo mluvím, ale ptal jsem se vás a říkali jste, že nechcete třeba, dejme tomu, kdybych tady dal nějaký unusual, aby to vyhrál jeden člověk, protože vás je 1036, všechny vás nemůžu odměnit, ale abych nedal odměnu obrovskou jednomu člověku, protože vy všichni mě podporujete, takže udělám to tak, že dám třeba 20 věcí, různý ceny a asi by to fungovalo tak, že jak víte, je moje skupina na Steamu, Trixenův klan, tak všichni, co tam budou, tak mají šanci vyhrát. Šel bych na random.org a tam bych vždycky vylosil stránku a na té stránce toho člověka. Vždycky na jedné stránce je 51 lidí, pokud je plná. A pak taky hned začnu točit teďka CS, hodně lidí to chce a už dlouho, no víceméně žádný video nebylo dlouho, ale hodně lidí chce CS a natočil bych to tak, že bylo by to na deathmatchi a vzal bych vždycky nějakou zbraň, ukázal bych skin, jaký na ní mám a odehrál bych deathmatch. A udělal bych to tak, že bych šel na Stropol, tam bych zadal všechny ty kategorie, jako máte třeba nože, pušky a tak dál. Vy byste si hlasovali byste takhle, to je správný slovo. Hlasovali byste, co chcete a to, co by měl nejvíc procent, tak od toho bych jel. Takže třeba, kdyby měl nejvíc procent z pistole, tak bych třeba dal Deagle, pak bych jel P250 a tak. A hned jak bych udělal tohle, tak bych se zase vrhnul na Team Fortress, protože teď budu natáčet už jako blázen, protože přece jenom dělám to pro vás, takže to tam bude. A to je asi tak všechno, co bych vám chtěl říct. Hlavní teda, že je comeback, vracím se na scénu a taky, že vám chci neskutečným způsobem poděkovat za 1000 odběratelů. Takže
Loučí se s vámi Trixian.